Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu Minecraftu, pak budeme hrát single player. A budeme hrát single player, no, teď jsem to řekl v podstatě, budeme hrát single player, já jsem debil, hej. A pojmenujeme si svět, TB1 a YouTube, a jo, všechno máme normál, fuj. Dáme si no, tu bonus Česku si dáme, máme něco, máme create new world. Tam vytváří svět. Musím si dát trošku daleko od toho, protože bylo na dlouho, nebo spíš na dlouho, já jsem do sračky. Proto jsem v džungli, no, nejhorší místo. Jsem nějak v Google. Blbě v Google. Ježišmarja. Jsem si zvuky. A to co tady je? Ona se i ta česká rozbila. Mám Wooden X. To asi nehodí teďka. My budeme bydlet v zimním biomu, což je pro mě lepší. Si natěžíme nějaký ten dřevo, tento dřevo. Tady ovce, super. Těžíme. Rychle. To s tím něco nejvíc. Chtěl až dnešní díl postavit barák. Co by bylo fakt super, kdybych to dneska stihl. Pak bych si udělal pickaxe a šel dělat stone, jakože šel bych si udělat, jak to řečeno, cobblestone. Nemáme, škoda. Budu si udělat crafting table. Takže rychle. Sekerkou to bude rychleji. Mám první, tam je další. A to nesnáší, když jsou tam bublí. A hodně to obírá tomu Xovi. Ještě jednu, tady. No, mám seker. No, ty vole. Jo, budeme si tady natěžit ty kakaový boby, aby jsme si to mohli podat do farmy. No, to vlastně možná i později, no, to vlastně na tom nezáleží. Piggy si tady necháme. A rychle. Mám žravku. Minecraftu ovšem. Ještě jeden blok, dělej. La. Oh. Tohle není multiplayer. Tohle je single player. Aby bylo jasno, že nehraju multiplayer, ten hraju taky, ale občas. Tak. Jsem to měl čistý, tady postavím parák. Teď to pak zarovnám někdy, až bude čas. Barák si postavím tady. Tak tady mám tolik prasát, hej. To není možný. Dělám si rychle cestu. Ahoj, piggy. Tam si dám papling, ne? A vytvořím si barák, takový provizorní. Ještě ne, vlastně šujem postel první. Tam všechno z krku. Jej, co se dělám, já jsem takový tupec. Haha. Tak, mám postel. Kdyby tam nesměl být ten sníh? Jo, nesměl. Teď jdem stavit ten barák v podstatě. Náš malinký provizorní baráček zatím. Tady asi písek nenajdu, že někde. Jo, tady je písek. Většinou u vody je.
kde se zatím obydlíme, jakože. Já nemám dřevo, jsem se zapomněl udělat pár dřeva. Tak tohle pár jich odstraníme. 3, řekněme, přesněji. Tak. Teď si uděláme sekirku. Jo, bez si prasáku. Nějaký ten stromy. To mě netopí, co lítá ve dne, to je divný. Tolik prasa tady, tam je pumpkin, tak půjdeme pro něho. A máme semínka potom na farmu. Všechno řešíme na začátku. Tam je i láva. Ty vole, tady je tolik prasáků, hej. Tam je stádo, tam je stádo, tam je stádo, tam je stádo. Tady nechtěl spadnout. Ale ta pro lávu aspoň nemusí chodit dolů. Tak, zatím stačí, tady, no, vytěžíme všechny. Další stádo prasáků. To už není možný. To je moc velký strom, tenhle tady nechám. A semínek, super. Tolik prasáků mám, no mám vystaráno až do konce života snad. Tady nevyvraždím všechno. Můj provizorní barák bude vypadat asi jenom 3 kostky nahoru. Protože nebudu zbytečně plýtvat, jo, ne, ani si to nedám tam, ať to je hnusný, mě to vůbec nezajímá. Já to musím mít, aby mě to vyšlo, takže jakože... Dám si tyčky. Dám si ještě rychle klumpáč. A abych mě nemusel těžit, jakože, no, to máte jedno. Jo, ne. Jo, ne. Půjdu tady. A nažeru se. Úplně. A jdem těžit kobl. Tolik prasáku tady je, to není možný, hej. Ovce, tož to není hej, to jsem vůbec v prdeli, hej, z toho. Pardon, jsem si kafre řekl. Řešíme cobblestony. Aby jsme se měli dobře. Protože budeme dělat určitě podlahu. No vlastně ani ne, možná jo. Protože já si zatěžím strašně moc dřeva a potom už normálně půjdu stavět vlastní barák. Ale mám ještě potřebu cobblestone určitě. Cobblestony, moje cobblestony. La. Tak 25 cobblestone stačí. Vrátíme se domů. Osudový skok. Hop. Šup, to presto. Já nemám dřevo. Se vzdělám za zjevu. Tak, super. Teďka potřebuju dřevo. No, běž domů, prasáku. Jo, uložím si tady ty semena. Nastěhujte se ke mně klidně, mi to nevadí. Tak jsem nechal něco, a? To se mi nezdá. Já bych něco nechal. To málo stromů, nouze stromů, fakt nouze. Džungli bydle nechci. Tam je to blbý. La. 8 ogůrů. Tady. Kde je nějaký strom? Tady. La. Super. La, dělej.
To byl osudovisk. Zase prasáci, hej. Není možný. Těžím. Je uhlí. Tam nepůjdu, už začíná být tma, ale půjdu, to stihnu. Je rychle. Rychle natěžím si dřevo. A rychle pro uhlí, abych měl osvětlený byteček. To bude pomalý. Žádný XP. Jo, XP konečně. Začíná být noc. A jo, vlastně bych mohl jít na lov, protože bych si rád, no prvně se vyspím, kdybych zdechl, ale já vlastně budu kousek, že? To je pravda. Budu kousek, kdybych spavnul, jakože tak budu kousek, no. No to stačí dneska, teďka rychle. Rychle to kalím dom. Kalím. Dělaj. Časem bychom se klidně i přestěhovali, kdybych našel třeba vesnicu nebo tak. Pardon. Já nemám. Dobrý. Tady prasák? Není. Tak, to si rychle udělám torče. Jdeme pinkat. Co je? Aha. Tak to je něco blbýho. Jsem musel si zničit dům, ach jo. No. Udělám si cobblestoneový náhradí. Tak. Ještě tu sekirku si udělám. Super. Si budeme vyrazovat, ne? Ne, to udělám mimo záběr, pardon. To nebudu dělat tady. To by mohli dělat. Mě nenapadá, protože když se mi nechce ve videu, no takže myslím, že to ukončíme. Tohle byl takový krátký díl, takže čau lidi, tady vás Mekyv.